to mělo být? Jak to, že to ještě není? A nikdo tady není. Něco se muselo stát. Nemohlo to proběhnout podle plánu. No taky se něco stalo. A co? Ty to víš? No, Archanděl Gabriel. Co? Se trochu opozdil. O kolik? No, našeho anebo jejich? Jejich. No, tak to bylo jenom pár dní. Jo. Holky, tak hotovo. Už jsem jim to vykecal. A co to zpoždění? To zpoždění vlastně nevadí. Oni si kolem toho udělají nějaké hezké svátky, aspoň budou mít déle volno. Tak pověz, je roztomilej. Je takovej malej, takovej... Hodně buclatej. Hodně buclatej, hodně nahatej, křídla to nemá. Ošklivej. Hele, ale jak to zpoždění? To zpoždění přece způsobilo, že Josef je z toho celej... Paf. Docela dost. Jako takhle, překvapuje mě, že zrovna ty myslíš na Josefa. Ona to musela přenášet, ale... Ta na tom byla hůř. No. Dobře, ale co tomu řekne... To je jedno, pojďte se na ně dolů kouknout. Vidíte je? Jo. No tak tohle to je... Ježíš, teď jsem ho šťouchnul, pardon. Kon? To je tatínek, to je maminka. Tady ty všichni zprostý pořemšané z toho mají radost. To se to šíří, tak jim to... Já budu mít v životě štěstí. Já doufám.